jezdíme, protože je to velice přátelská akce tady těch folklorních souborů, dětských i dospělých. Ale jsem rád, že jste přišli k nám do Kašaví, mimochodem letos už po páté. Daj pán Bůh, dobrý den. Tímto můžeme považovat Kašavské slavnosti 2023 za zahájené. Mladá Kašava, první soubor dnešního odpoledne, byli jste skvělí, ale teď pojďme za dalším souborem, který ke kašavskému souboru patří neodmyslitelně, a to je Lukoviánek. Já nevím, jestli děcka chodí do těch souborků, teda ty malé děcka do souborků na to, aby se naučili nějaký folklor. Spíš si myslím, že tam chodí za partiou děcek sobě podobných a toto je takový bonus. Já bych řekla, že to udržování toho folkloru a těch tradic je hrozně důležité pro všechny národy a vychováváme je k tomu, aby měli tu naši kulturu rádi, je určitě pro ně velký přínos. Tak to bylo první vystoupení Voničky. Doprovází je cymbálová muzika Paléska, kterou tady v Kašavě taky srdečně vítáme a jsme rádi, že nám hrajete. No a hrát budete ještě i k sečení anebo hrabání trávy, protože na trávě se jmenuje druhé pásmo, které si pro nás Vonička připravila. Dcerky, pojďte na to, pódium je vaše. Je to spíš takové, řekla bych, hraní s dětma trošku po staru. Snažíme se je odvést od těch moderních technologií a ukázat jim, že vlastně se umí zabavit sami. Zaštívejte, já vám něco ukážu. Co to děláš? Padneta. Tož padneta, zkusíme to taky. Však se mu motají nohy. No a teď zas ty blbiny, na to se těším, takhle se totiž jmenuje pásmo, které si pro nás nachystal Kašaviánek, a zas ty blbiny. Jsem s nima dělal různé vystoupení, zkoušel jsem a nakonec s těma klukama, protože to je obtížné, tak jsem s nima začal tancovat od zemek, no a to je hodně začalo bavit. A dneska třeba už mám druhou generaci. Kašinska Šaviánku, děkujeme moc. Nepojedem na robotu, až pojede zemanem. Oni mají pěkné koně a my máme strhané. Nepojedem na robotu, až pojede tábra. Kolečka mu vysukají.
kašavské slavnosti jsou pro Kašavu velmi významné a já jsem rád, že lidé přijdou, uspořádají a že si ty dny užijí. My ty děti vedeme k tradicím spíše, než že by to bylo úplně, že to musí být v každém případě folklor. Moc přeji Kašavě, protože takovýchhle obcí je málo a je tady víc akcí pomalu jak ve Zlíně. Nezapomeňme sa na tých, o Bože mi rodí chlaštěme. A ta tradice se přenáší tak nějak samovolně a to si myslím, že je právě kouzlo tady těch slavností, že je to přirozené, že je to zábava a přitom vlastně děláme něco, co je 100 let staré a nikomu to nepřijde. Kdo vyskočí, ten je chlap. Děkujeme našim ogaromocemkářům. Dneska se těším na Javorník z Brna. Ostaně kamaráde, se tvojej, nechci zatancujem, hvězdu nemám svojej. Já taky děkuju a ještě nekončíme, nebojte se, to jsem... A jsou zvědaví na tu kapelu Do Cuku, tak na to jsou zvědaví, co to bude. A pak samozřejmě na Trnkovianku. Plače mamička, Kašavské slavnosti přeju, ať jim to vychází tak, jak vychází, ať jim vychází hlavně počasí, protože to je velice důležité. A myslím, že obsahově nebo náplní mají spoustu možností, koho sem pozvat, kdo by tu mohlo být, koho by lidi mohli vidět, co by mohlo být zajímavé. Hlavně, aby to nesklouzlo do nějaké komerce. Nedělní Hudgaj je ojedinělý, proto neosloví masy lidí, ale jen úzký okruh návštěvníků.
Dobré, krásné odpoledne, dámy a pánové. Je tady spoustu osobností, ale jednu bych tady přece jenom vyzdvihl, a to je Jura Severin, který sedí tady přede mnou. No a jak to tady vzniklo? Co bylo příčinou toho, že se pořádá tenhle festival? Já když jsem nastoupil do Kašavy jako elev, jako mladý učitel v roce 1996, říkal jsem, vytvoříme tady speciální setkání muzikantů, kteří hrají na tradiční pastevecké lidové nástroje, a tak vznikl vlastně ta sešlost hudců a gajdošů, zkráceně prostě Hudgaj. Veľmi som nadšený z kašavských slávností, lebo vlastne tu sa stretávame s chlapmi alebo aj s dievčencami, ktorí sa tomu venujú, a je to pre nás čest na takéto podujatia chodiť. Pondělí dělat nebudu, úterý na jarmaku jdu, ve středu z jarmaku a ve čtvrtek z palérie do šejníku. Prosím vás pěkně, cymbál, to je tady sama cymbalová muzika, ale tomu tak není. Ale většinou se tu hrávalo právě na husle a gajdy. Pan profesor Bartoš, etnograf, píše ve svých statích o tom, jak divocí gajdoši kasí zlínskou mládež. Takže ne cymbalisti, ale gajdoši. Vedeme ten soubor k tomu, aby vlastně naše mládež, jak kluci, tak holky, se naučili tady těmhle našim nástrojům, které se snažíme zachovávat, aby lidi je poznali, jako jsou píšťaly, různé fujary, koncovky, gajdy. Lenka sladká, to je moja netka, ona mě leda kdy do vlážiny vrtká. Škaredá rapavá s polámaným zádkom, kterou bych sa nechcel celým tvojím státkom. Škaredá rapavá s polámaným rýmcom. Každý rok samozřejmě tady vystupujeme a mimo jiné jsem vedl i ty malé gajdoše svého času. Všecky všudy, když já jich uslyším, celý sa potěším. Všecky všudy. Zadodaj, dodáčku, zadodaj, zadodaj. Dnes nám tady jeden člen chybí. Možná jste si toho všimli. Pan učitel Cyril Bureš, který se do našich srdcí zapsal jako primář, zpěvák, odešel 31. března tohoto roku do muzikantského nebe. Prišli sme sem na Hudgaj. Ja osobne nie som tu prvýkrát, ale deti, ktoré učím, tak tu účinkovali prvýkrát. A preto som chcel, aby ten pozdrav do nebička Cyrovi išiel presne od tých malých detí, aby videl tam hore v tom gajdovskom nebi, že my tu niečo ešte stále robíme a tvoríme. Nejako sa vám páči v Kašave? Dobre. Dobre. Skvelé. Dovolil som si doniesť nové gajdy na tento festivalík, dorobené asi pred 2 mesiacmi, či kedy, rovno u nás z Európskeho gajdovského centra Oravskej Polhore. Stretávame sa a myslíme na to, čo tu bolo, čo tu nehali naši dedovia, naši otcovia. Ako sa hovorí, dedičstvo otcov zachovaj nám, Pane, a títo nástroje historické, ako sú gajdy, pišťaly, trombity, niečo v histórii znamenali. Šahajko si myslí, že není na dne, nech sa len opýta, šla jdi za něho. Nepojdem za něho, za vdoca starého,
Já doufám, že tento festival bude minimálně ještě 100 let. Že musí to být. A keď som sa na vás pýtal, že akí ste tu ľudia, tak mi bolo povedané, že ste tu všetci najlepší v strednej Európe. Ak je to pravda, tak si môžete zatlieskať. No a aby som nezabudol pochváliť, tak musím pochváliť aj pána starostu, aj pána Libora, aj ostatní, ktorí ste tu. Tí sú najlepší na svete. Zatlieskajte im. Neboja sa, zatlieskajte im. Kozina, daj nám syra, gazina. Ojciec Bača, kozina, daj nám syra, gazina. Ak nám syra ti nedáš, slabý chlapcov vykopá. Ak nám syra ti nedáš, slabý chlapcov vykopá. Krčmárik malučký, trasú sa ti ručky, a tlieskame, malý pohárik má, za ešte nedolieka. Malý pohárik má, za ešte nedolieka. Krčmáročka naša. Bez nás to nemůže být. Ono to vypadá tak jako obyčejně, když se řekne prostě, že zaspívá sbor písničku nějakou valašskou, nebo když projíždíte kolem nějaké akce a tam někdo tančí v kroji, tak si řeknete, jo, jasné, folklor. Ale v tom je tolik historie, tolik práce, tolika lidí, tolik, jak vy ukazujete, srdéčka, ano, přesně tak. A roků a generací a předávání prostě těm mladším, kteří, jak jsme se bavili včera, to potom pochopí někdy kolem těch 25 a pak zjistí, že vlastně bez toho nemůžou žít a že to zase předají potom dál a dál a dál. Že v jedné jediné písničce se toho může skrývat opravdu obrovské množství. A jak Libor taky napovídá, samozřejmě za vším stojí i ty manželky,